Jak prostě jde s těmi batinem a tak mu tam vlaje ta česká vlajka. A já jak jsem v sobě měl ten adrenalin, že mi prostě někdo sebere celý můj domov. Tak jsem se rozběhl, skočil jsem na něj, stáhnul jsem ho k zemi, zvednul se a on to byl policajt. Super.